nevím, jestli taky hrajete. Je to hra na Robloxu lidi a fakt dobrá hra. Já to hru upřímně. A jsem rychlej. Takže tak lidi. Takže jdeme semka. Jsem 8 milionů 32 tisíc vinů, takže se teleportujeme. A jsem na stage 9. Bych vám ukázala, jak je na stage 9, bro. A fakt se v tom rychle, já v té hře. Fakt skákat asi. Hop, hop. Vezmeme Summercoin. Hop. Ne, ty na to potřeba 80. Já se teleportnu už na 12 lidí. Takže tak berám. Sada lidi se nám mám trajit, takže jsem nic neviděl, bro. Come on. Ona to jde, zkusím ho respawnem. Ještě no dobrý. Zbrojama jsem to líbnout. A pak jsem zpět kapicury. Co tady tohle? Menší chybu, moji chybu samozřejmě. Ok lidi, takže tak občas budu i vycházet nejenom z mýho Lego města, maličkýho a z Robloxu bude občas vycházet i nějaké jakože výletní videa. Že tak jdeme. Jsem dost pomalý, no tak byl jsem lidi. Kak to bylo mega cool, hned. Hop. Hop. Lidi. Hop. No nic lidi, já se už teleportnu na Come on, naskočím. Protože jdem asi na já bych šel do Worldu 2, do světa dvojky, což potřebujete level 120. Takže já se vám budu teleportnout lidi a zajeme do něj a pár minut začíná update v téhle dobré a snad docela hodně známé hře. Doufám, že to taky vyhráte, nebo nemusíte to hrát, pokud nechcete, ale je to fakt jako dobrá hra, já bych ji doporučil lidi. Ne, tady jsem teďka ve Worldu 2. Docela špatný. Vidíte, přece můj speed. Že mám 90 roků. Já musím běžím. A to zatím ještě ho dost pomalý lidi. Ale nevím. A asi se úplně nechcete lidi. Ale bylo by to crazy, když to bude proběhka, ale ona to fakt je rychlý. Mám tuhle Cosmic Trail, myslím, že to je. Vím, že je to Cosmic Trail, já že mám Rainbow Trailu taky. Jo, Cosmic Trail 2 plus 100 speed, takže tak lidi.
já bych chtěl tu Void trailu. Mně se líbí vlastně, to barvání, což je dokonský. Asi nejdál, bro. Teďka jsem možná byl nejdál. Já nevím, takže tak. No někde. Zahrám si možná ještě jednu hru na video. Tohle bude to vlastně mix 2 her možná. Dneska ještě natočím. Asi pro tohle video by to bylo všechno. Takže asi čus.